Tak další bod, který tady mám k zamyšlení, je organizace naší, teda myslím tím teďkon té učitelské práce. Takže zase něco, co jsme začali organizovat jinak a co si myslím, že by bylo fajn, abychom si zachovali i do budoucna. Takže já už jsem to říkala mnohokrát, ale naše škola byla absolutně nepřipravená. My jsme neměli kontakty na rodiče, my jsme neměli vlastně téměř nic. Většina informací visí ve škole na nástěnce, když se dělal nějaké šetření nebo nějaký dotazník, tak to znamenalo dojít prostě do sborovny a zapsat svůj názor na nástěnku. A to se teda postupně změnilo, takže mně by se líbilo, kdybychom u toho zůstali a to, čemu já říkám online sborovna, tak abychom zachovali. To znamená, využíváme teď tedy sdílené disky a je fajn, že prostě můžeme k těm věcem přistupovat vlastně ze školy nebo z domova. Zavedli jsme školní účty pro učitele žáky, což si myslím, že velmi zjednodušuje vlastně tu práci v té škole, jak učitelům, tak žákům. A myslím si, že využívání různých sdílených dokumentů se dá použít právě k rezervaci učeben, k rezervaci zařízení, ale i k těm prostě dalším věcem. A byla bych ráda, aby to u nás zase nesklouzlo k těm plachtám, které ve sborovně visí. Další taková věc nebo takový bod k té organizaci té práce, tam by mohla patřit i komunikace s rodiči. Nevím, kdo z vás zkoušel třeba online třídní schůzku. Já musím říct, že to bylo docela příjemné a že těch rodičů tam vlastně bylo víc, než jich normálně do té školy dorazí. Neříkám, že bych teda chtěla tímhle způsobem nahradit tu komunikaci s těmi rodiči, ale myslím si, že takové ty společné schůzky, kdy chcete mluvit s celou třídou najednou, kdy se vlastně nevěnujeme těm jednotlivým žákům, tak si myslím, že takovéhle společné schůzky by se tímto způsobem nahradit daly. Kdy budeme prostě plánovat věci do budoucna, domlouvat se s rodiči. A pak samozřejmě takové ty tripartity, nebo jenom ty schůzky s těmi rodiči, tak ty mi připadají, že jsou trošku lepší tváří v tvář. Nicméně přesto, kdyby někdo z rodičů nemohl, tak si myslím, že tohle může být také řešení. Takže, tak se vás zeptám. Vidíte nějaké další možnosti, nějaké další tipy, jak třeba využít to, co jsme se naučili v organizaci další práce ve škole? Já bych asi mohl. My používáme Google aplikace delší dobu. Neměli jsme problém s tím přechodem na tu online výuku. A dobrý tip, to jsem jednou viděl na Gagfestu, ukazovala to tam, nevím, jak se jmenuje jménem, jestli Jana Martínková. Máme prostě na Google disku řadu dokumentů, no a zříčan je, myslím. No a aby jsme se tam mohli dobře pohybovat, tak nad tím máme, já tomu říkám hovorově, on se to nahrává, tak já to řeknu slušně, takový webový, jsem chtěl. Tak prostě máme Google web, který obsluhuje ten disk, aby se v tom nikdo nestratil. Takže tam dávám učitelům odkazy na různé webináře, na různé materiály, oni se tam najdou. Je tam online sborovna, co se týká nějakých blanketů. Jsou tam další věci, kde plánujeme výuku, kde zapisujeme do sdílených dokumentů, kdy budou mít děcka, jaké mýty za ten den. Píšeme tam, co se bude na ten týden dělat a vždycky, když to pátek zapíšeme, tak já to potom hodím ještě na webové stránky a přes EduPage to pošleme rodičům, aby prostě na ten týden přesně věděli, co se bude dělat a jak bude ta výuka probíhat. Protože někdy dají děcka třeba k babičkám na hlídání, tak aby byl jasný přehled, co za ten týden se bude dělat a věděli to. Tak ten Google web je velmi jednoduchý, jak má responsivní web design, je to úplně úžasný nástroj a máme tam vyfiltrovaný i hlavní školní kalendář, protože kalendářů má každý poměrně dost, když používá třeba Google učebny, pokud má ještě nějaké další kalendáře třeba pro své kroužky, tak jich má hodně, tak ten hlavní školní je tam vidět. Do toho dáváme i všechny ty mýty a v podstatě pro to plánování učitelé se nemusí úplně vidět a jednoduše to přes ty tabulky plánují. A takováhle virtuální sborovna je naprosto úžasná záležitost. Dobře, děkujeme. Já ještě přidám jednu zkušenost, kterou jsem zažila, když jsem učila v Praze na střední odborné škole. Tak tam na konci roku pan ředitel měl
každý rok s každým učitelem 10-minutový nebo 15-minutový pohovor. Předcházelo to tomu teda vyplnění jakéhosi osobního dotazníku a pak následoval ten pohovor a na ty pohovory jsme se zapisovali do kalendáře. Takže ten už to tak měl jako připravené, aby se rovnou tohle mohlo připravit. Takže já si myslím, že třeba když bychom si chtěli organizovat takové ty tripartitové třídní schůzky, učitel, rodič, žák, takže to je přesně ta možnost, kterou bychom mohli využít, že by se tam mohli krásně rozepsat, krásně zapsat a věděli bychom, kdy nám kdo přijde. Tak jo. Tak Určitě. Já bych to ještě propojil, nebo vrátil bych se ještě k tomu sdílení, že vlastně, když jsme, třeba když teďka mluvíte o těch kalendářích všichni, tak my ho využíváme jako plán práce, protože mám kolegu, který rád programuje, tak z toho naprogramoval takový skript, který z toho plánu práce, do kterého zapíšeme ty akce, vygeneruje prostě webovou stránku nebo vygeneruje informace na webovou stránku, takže ti učitelé, tak jak to říkal Pepa, prostě to mají jednoduchý, mají to na nějakým webu, kde mají ty akce seřazený chronologicky a můžou se tam podívat a můžou se tam podívat rodiče a žáci a všichni ví, co se děje. Nicméně zase inspirace může být i v tomhletom, že třeba na gymnáziu v Náchodě to udělali tak, že tam mají dva kalendáře, do jednoho kalendáře všichni zapisují všechny akce, které by chtěli uskutečnit a vedení školy z tohoto návrhového kalendáře ty akce, které schválí, přesune do toho oficiálního. A tím pádem každý ví, co je na kdy, jak si navrženo a co už je schváleno, případně neschváleno. Že jo? Každý to vidí. Takže i v tomhletom, tady v té administrativě nebo tady v těch organizačních záležitostech je i ta inspirace dobrá.